Ahoj, vítejte u nového videa. V průběhu let vzniklo mnoho vynálezů, které používáme dodnes. Vzpomeňte si na telefon, počítač, žárovku, auto a tak dále. Každý rok přibývají další a další nové vynálezy. Dnes vám ukážeme 10 vynálezů, které změní svět. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 10. V roce 2017 se izraelská společnost Sologic dostala do zpráv, když ve francouzském městě Niort poprvé předvedla svůj E3. Solární strom, jak se mu říká, přeměňuje sluneční světlo a následně vyrábí elektřinu. Myšlenkou projektu je propagace solární energie a byl inspirován akáciemi, které lze spatřit v africké savaně. Do roku 2014 by měl být E3 instalován ve více než 10 izraelských městech, ale v současné době se vyskytuje také v zemích, jako je Francie a Amerika, a je pravděpodobné, že se bude ještě více rozširovat. Pokud se například v klidu procházíte a potřebujete dobít telefon, můžete k tomuto stromu přistoupit a on vám ho bez problému dobije. Mezitím můžete sedět ve stínu, surfovat po internetu a využívat bezplatnou Wi-Fi. A pokud jste unavení z procházky nebo jízdy na kole, můžete se i napít vody. Číslo 9. Plastové lahve od vody. Tento problém v posledních letech narůstá a jen ve Spojených státech se prý ročně vyhodí více než 35 miliard plastových lahví od vody. Přibližně 75% z nich končí na skládkách a pouze 25% je recyklováno. Existuje však skupina studentů z laboratoře Skipping Rocks v Londýně, kteří vyrobili jedlé bubliny na vodu. Tyto bubliny můžete vzít do ruky, vložit do úst a spolknout je, nebo se do nich můžete zakousnout a napít se z nich vody. Tyto vodní bubliny jsou vyrobeny z mořských řas a jsou biologicky rozložitelné stejně jako ovoce. Vodní bubliny, nazývané také úhol, lze plnit i jinými tekutinami. Vybrali již přes 750 tisíc dolarů a doufají, že jedlé vodní bubliny bude v budoucnu používat každý. Číslo 8. Hledání parkovacího místa v přeplněných městech může být velmi frustrující. Mnoho lidí se předem rozhodne, že do rušného města nepojedou, protože mají pocit, že nemůžou najít místo k zaparkování svého auta. Jiní lidé ztrácejí hodiny času hledáním volného parkovacího místa, kde můžou zaparkovat. Další společnost s názvem Park Eagle proto našla chytré řešení. Vytvořila parkovací senzory a vytvořila aplikaci, která vás informuje o volném parkovacím místě. Senzory pak v reálném čase odesílají informace do aplikace, takže víte, kde a kdy jsou volná parkovací místa. Tímto způsobem nemusíte trávit hodiny hledání místa, neplýtváte vlastním časem a navíc snižujete celkové emise CO2 svého vozu. Číslo 7. Pokud rádi běháte venku nebo v posilovně na běžeckém pásu, pak je následující vynález určen právě vám. Jedná se o Water Walker, futuristický vodní běžecký pás s lázněmi v jednom, který vám pomůže dostat se do formy. Water Walker zajistí, že si nebudete namáhat svaly a klouby. S touto technologickou pomůckou byste dokonce mohli spálit více kalorií než obvykle. Jak možná víte, při chůzi ve vodě se cítíte těžce. Díky této kombinaci získáte skvělý kardiotrénink a pomůže vám to rychleji zvýšit výdrž, aniž byste od svého těla vyžadovali příliš velkou námahu. Bohužel je tato věc v současné době poměrně drahá, mohli byste si ji koupit za přibližně 80 000 dolarů. Bohužel je v tuto chvíli dostupný pouze pro bohaté fitness fanatiky. Číslo 6. Pokud se chcete stát policistou, nepochybně se dostanete do situací, které mohou být nebezpečné. Představte si, že vidíte někoho, kdo překročil rychlost a chcete ho odstavit. To je chvíle, kdy musíte vystoupit z auta a netušíte, co se může stát. Nápad, jak to vyřešit, měl muž z Kalifornie. Sestrojil robota, díky kterému je komunikace s někým, kdo porušuje zákon, mnohem bezpečnější. Robot je připojen k policejnímu vozu a jezdí dopředu k okénku řidiče. Je vybaven kamerou a mikrofonem, které umožňují policistovi komunikovat s řidičem. Robot může případně vytisknout pokutu a pokud má řidič v úmyslu ujet, může robot také vyvalit zastavovací pás. Tímto způsobem lze předejít nebezpečným situacím. Číslo 5. Věděli jste, že více než 780 milionů lidí na světě nemá přístup k čisté pitné vodě? To je přibližně 11% světové populace. Lidé se již léta snaží najít způsob, jak s tím lidem v chudých zemích pomoci, protože nemají jinou možnost, než pít špinavou vodu. Ta může být velmi nebezpečná, protože obsahuje parazity a bakterie, které mohou způsobit nepříjemná onemocnění. Švýcarská společnost Westergaard Franzen přišla s řešením a vytvořila zařízení LifeStraw. Tento vynález je velmi důležitý a zachrání miliony životů. Tento výrobek je v podstatě jednoduché brčko s filtrem, který odstraní 99,9% virů, parazitů a bakterií, takže se z ní stane čistá voda. Tento vynález zajistil, že lidé z rozvojových zemí mohou nyní získávat čistou vodu ze špinavých řek a jezer. LifeStraw si můžete koupit kdekoliv. Pokud jste například dobrodruh, pak je to něco, co určitě chcete mít u sebe. Číslo 4.
Pokud jste žena a ráda občas nosíte podpatky, pak se vám pravděpodobně bude následující vynález velmi hodit. Bohužel se mi nepodařilo zjistit, komu tento nápad patří. Ale tito pomocníci na podpatky, jak se jim říká, by měli být podle mnoha žen instalováni všude. Dokonce koluje historka o ženě, která se svými vysokými podpatky uvízla v mříži. Nakonec se rozhodla, že si celý rošt vezme sebou domů, protože tam nechtěla nechat své krásné podpatky. Několik měst po celém země proto nainstalovalo tyto ocelové nášlapy, abyste se svými podpatky neuvízli. Rozhodně se to hodí, protože budete překvapeni, kolik těchto roštů vlastně existuje. Podle mého názoru je to rozhodně vynález, který by mělo mít každé město. Technologie jde velmi rychle kupředu a já sám jsem velmi zvědavý, jak bude vypadat budoucnost. V dnešní době se roboti používají stále častěji. Roboti stále více pomáhají v distribučních centrech, nemocnicích, armádě a tak se dočkáme i využití samohybných vozidel pro doručování do domácností. Italská společnost eNovia sestrojila elektrické robotické vozidlo, které se dokáže automaticky pohybovat po městě pomocí digitální mapy. Vozidlo má rychlost 80 km za hodinu a lze je ovládat prostřednictvím aplikace v telefonu. Vozidlo má všude senzory a kamery, takže dokáže detekovat vše ve svém okolí a může úspěšně dorazit do cíle. Po příjezdu použije rozpoznání obličeje a doručí balíček správné osobě. Jedním z míst, kde se vozidlo nyní testuje, je letiště ve Frankfurtu v Německu. Číslo 2. Znečištění plastem zůstává jedním z největších celosvětových problémů. Ovlivňuje nejen přírodu, ale i volně žijící živočichy. Australské město Kwinana se však dostalo do zpráv, když našlo řešení tohoto problému. V roce 2018 nainstalovali kolem odpadních trubek filtrační systém. Je to vlastně docela jednoduché. Použité sítě odstranily více než 370 kg odpadků. Ten by jinak skončil v jezerech nebo řekách v okolí. Toto řešení je tak chytré, že o něm všichni mluvili na sociálních sítích. Město by to stálo až 20 000 dolarů, ale mnoho místních lidí věří, že to stojí za to. Inspirovalo by to i další města po celém světě, aby tento účinný nápad vyzkoušela. Číslo 1. Pokud se chystáte na procházku do džungle v Africe a Jižní Americe, je velká pravděpodobnost, že se setkáte s komáry. Možná tomu nebudete věřit, ale komár je nejsmrtelnějším živočichem na světě. Odhaduje se, že kvůli něj každoročně zemře více než 1 milion lidí. Důvodem je, že komár přenáší malárii, parazita, který komára infikuje a ten ho potom předává. Několik lidí z univerzitních laboratoří Olfactor Laboratories v Kalifornii vyvinulo jakousi náplast, která vás pro komáry učiní neviditelnými. Po nasazení této kite patch budete po dobu 48 hodin neviditelní a tito bzučící komáři vás nebudou obtěžovat. Tato náplast má rozměry 4x4 cm a lze ji aplikovat na oblečení, ale také na tašky nebo jiné věci. Od té doby bylo do rozvojových zemí odesláno mnoho těchto náplastí. Co je podle vás nejlepším vynálezem na tomto seznamu? Dejte mi vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme natočili, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a uvidíme se příště.